Tak ahoj, já jsem Klok a tohle to je můj tutoriál, kterým vás naučím, jak dělat modely do Counter-Strike a Half-Life 1. Jak vidíte, začal jsem tutoriál v programu 3ds Max, ve kterém já dělám ty modely. Ale předtím, než vlastně Max pustíte, tak si do něj musíte dát potřebné pluginy, a to především SMD exporter. Importer je taky dobrý, ale ten se vám hodí jenom pro otevírání už vytvořených modelů, abyste třeba mohli zjistit, jak pracují. Tak udělal jsem si tady model, neptejte se mě, co to je, nevím to. A je to normálně, bývalo to rychle, přemodeloval jsem to na tohle. Na tohle tvora, řekněme. Tady to může mít oči a uši, no, jak chcete. A potáhnul jsem to texturou texturou ve formátu BMP, který má hloubku 8 bitů. No. Do tohohle modelu teď umístím kost, protože všechny animace modelů v Half-Life nebo Counter-Strike fungují na principu z nich těch pomocných objektů, jako jsou v tomto programu, jsou to kosti a dumy, takzvaný. Takže jsem teď umístil kost, dám ji do středu našeho tvora, nebo co to je. A tvora si změníme na pomocí skin modifiers, si změníme na kůži, který ty kosti přiřadíme. Přiřadil jsem jenom tady ty dvě, ta třetí je tady nahoře, ta nebude potřeba. Tak teď vyzkoušíme, jestli to funguje, jak má. Funguje. Tak to máme první část za sebou. Ještě si vlastně toho tvora přesuneme někam. Přesuneme přesně doprostřed té osy souřadnic, aby se nám potom zjevoval přesně na středu a přesně v tom místě, kam umístíme do mapy Entity Sizzler Sprite. Tak, když máme to hotové, můžeme přijít k exportování. Můžeme exportovat jako SMD source file. Exportujeme si ho do stejné složky, ve které máme ty naše bitmapy. A já si ho pojmenuji jako referenci. A chceme ho exportovat jako Half-Life 1 SMD. OK. Tak teď jsme vytvořili soubor, který obsahuje informace o velikosti tvaru a vazbách mezi tou kůží a těma kostma. A teď vlastně můžeme tu kůži smazat a naanimujeme ty kosti. Uděláme jenom nějakou krátkou animaci, třeba na 10 snímcích, ale může být klidně i víc. Udělám animaci, jak se ten náš tvor houpe ze strany na stranu. Takže první snímek chci mít v rovině. A na 10. snímek chci ten samý, co je na prvním, takže to funguje, tak hotovo. Vyexportujeme animaci kosti, kterou pojmenuju třeba tvor idle. A chci to vyexportovat jako sekvenci snímku od 0 do 10. OK. Tak opouštíme Maxe a přistupujeme k tvorbě. Ještě si přejmenuju ten referenční soubor na tvor reference, to bude lepší. Přistupujeme k tvorbě QC souboru, který byl původně to byl jenom normálně TXT, ale já jsem přepsal koncovku, že to je QC, ale dá se to otvírat v oznámkovém bloku. A tam
si v podstatě napište to samé, co máme já tady, akorát si upravíte jména, to znamená, já si napíšu tvor, tady do referenčního meše napíšu tvor reference. Může se to jmenovat jak chcete, ale asi je dobrý udržovat si nějaký systém, tady to je prostě referenční mesh, tak se to pojmenovám reference. A animační sekvenci si pojmenujeme tak, jak se jmenuje ten náš SMD soubor s animací té kosti. Tak chceme, aby se to opakovalo a je to act idle, to znamená takový je prostě pohyb neutrální. Může být třeba act útok nebo act plavání, záleží na tom, jak děláte složitý modely, těch sekvencí může být hodně. Tak. A teď zapneme program Milksahpe 3D. A já mám zkušební verzi, která už mi dávno vypršela, ale to vůbec nevadí, protože Half-Life Tool, který potřebujeme na kompilaci toho QC souboru, stále funguje. Takže dáme kompilovat QC soubor, najdeme si ho. To je on. Otevřít. Tak. Tady nám to dole nevyhodilo žádnou chybu, jenom napsal informace o tom modelu. A to znamená, že když teď přejdu do tréninku, tak by tady měl být tvor model. A opravdu tu je. Takže teď, když si vlastně ten náš model z tréninku přesuneme do našich modelů, tam, kde máme Counter-Strike modely. No, modely. Tor. A model umístíme do naší. Tady jsem udělal takovou jednoduchou mapu, úplně základní. Tam jenom dám entitu Titzler Sprit. Je ideálního, není dobrýho bořit více jak půlkou do země. Tady jinak by se model nezobrazoval. A tady ve spritu si nastavíme, tady se vám budou zobrazovat jenom sprit soubory, ale klidně tam můžeme najít ten náš model. Jenom tam musíte napsat, OK, tvor model, fajn. Framey nastavíme třeba na 2. OK. Je dobrý taky vědět, že vlastně velikosti v hamru, to znamená, tady se vám zobrazí velikost každého objektu, tak ty velikosti jsou stejné jako v 3ds Maxu, pokud si nastavíte jednotky na generic units na international. To je nějaký palce nebo co. No, a tady to máme, náš animovaný model. Ten 3D. Já doufám, že jsem pomohl a nazdar.